Mláďo, tak jak moc bolí takovéhle vyřazení z Ligy mistrů? Těžko hledám slova teď. Vedeme od 3. minuty, ale nepřidáme druhý gól, což je škoda. Pak dostaneme z náhodného centru. Já nevím, co na to říct, prostě celý zápas nakopávají balóny, my to uhráváme a pak tam přijde jeden center a bohužel jsme propadli a on to tam zatloukl, no. Jediný z čeho on může dát gól, on je obluda, takže je to těžký, no. Ale no, pak už to bylo těžký po tom, co se stalo a už jsme neměli ani podle mě psychickou sílu na toto zvrátit. Měli jste dnes šance na to ten zápas doklepnout, přidat tu druhou branku? No, kdyby jsme líp drželi balón a vyšly nám nějaký tady věci, kdyby jsme byli dřív někde, tak možná jo, ale to byl zápas o jednom gólu. Když jsme uhráli tu remízu, na kterou jsme určitě měli, tak je to v pohodě a teď by tady brečeli oni. Víc vás srazila na kolena ta inkasovaná branka na 1-1 nebo ta opakovaná penalta? Tak inkasovaná branka na 1-1 a pořád jsme postupovali, takže ta opakovaná penalta, já nevím, jak to říct slušně. Ty s náma tady utřeli zadek, no, trošku, takže nevím, já bych mohl říct tady nějaké přirovnání, ale to by asi nebylo dobrý vzhledem k UEFA, takže ale už chápu ten jejich moneyball tady. Vyhráme zápas zápasem, je dost možné, že to byl váš poslední duel s Slávy, ne? Nechci se k tomu vyjadřovat teď. Není za co.